V posledním zápase základní části letošního ročníku Šance ligy vyzvali kladenští rytíři na domácím ledě v okleštěné sestavě hostující stadion Vrchlabí a ačkoliv se na první branku čekalo až do 22. minuty, nakonec jich padlo celkem 7. O tu první se postaral Nikolas Hlava, který přenechal kotouč do tandemu obránci Snagerudovi, ten vystřelil a sám Nikolas Hlava kotouč dorazil za záda brankáře Soukupa. Na 2-0 zvyšoval v minutě 27. Tomáš Bernat, byla to jeho první branka v dresu kladenských rytířů mezi dospělými a přihrával mu na ní další mladíček Šimon Jelínek, takže kotouč putoval po ose Funk Jelínek až na hokejku Tomáše Bernata, který svou první trefou v kladenském áčku poslal rytíře do dvoubrankového vedení. A už 17 vteřin poté slavil také Adam Kubík, ten zaparkoval do brankoviště, počkal si na přihrávku Nikolase Hlavy a pak zvedl kotouč přes rameno vrchlabského golmana do vrchních pater jeho branky. 3-0 pro Kladno. Dvě branky v krátkém sledu, které definitivně zlomily odpor hostí a navíc přišla z kladenských holí ještě jedna branka do druhé přestávky. O tu se postaral opět Nikolas Hlava, tentokrát Lux Nagerud střílel od modré čáry, Šimon Jelínek tečoval před brankou a Soukup vyrazil pouze k Nikolasi Hlavovi. Ten už měl snadnou práci, dorážel prakticky do odkryté klece a svou 16. brankou v letošní sezóně se osamostatnil na čele produktivity hráčů kladenských rytířů. Ve třetí třetině Lux Nagerud opět střílel od modré čáry, tentokrát jeho pokus netečoval nikdo, takže čistý průstřel a druhá branka v letošní sezóně pro amerického obránce. Poté, co se prosadil v předposledním kole v Šumperku, se prosadil také v tom poslední proti Vrchlabím 5-0. A na 6-0 další premiérová trefa. Lux Nagerud se natlačil před branku Vrchlabí, Jakub Soukup vyřazený ze hry obráncem Tomášem Jelínkem a uvolněný kotouč a prázdná branka, která zdívala na Davida Routu. Také David Routa při svém debitu v Šancelize v dresu kladenských rytířů zaznamenal svou premiérovou branku. Jediná branka z hostující hokejek přišla až v podstatě v závěru, 5 minut před koncem využil přesilovou hru Ondřej Matýs, který vystřelil švihem z pravého kruhu a jeho střela propadla skvěle chytajícímu Košarešťanovi trochu nešťastně výstrojí, takže kladenský golman jednou kapituloval. Přišel sice o čisté konto, ale rytíři si dokráčeli v pohodě a s přehledem pro 3 body a potvrdili suverénní vítězství v letošním ročníku Šance ligy. 74 bodů nasbírali po základní části.